máme tu ženy, víš, naše dostala nic tak, ať můžeme jít štartovat. A už se stalo, sledujeme Bavenky. Opakujeme ještě raz, jí nálepší dosáhnutý čas 17,20. S tímto časem by dnes zvítězili, ale trošku se trápíme vzadu. Máme tu už 12 sekundu a ona nám stále nejde dopredu. Ani mašinka nebeží. Tak nevíme, co se děje vzadu, jaké jsou problémy vlastně, kvůli čemu nám vzniká tato ztráta. Opäť tu je nejaký problém, perč na pravej strane nám svieti a časomiera stále beží. Takže by som poprosil ešte raz technikov, aby prišli a prešli tie perče, lebo toto je naozaj veľmi, veľmi zlé, takto sa nedá. Na pravej strane nám ten perč svieti.